Nic, no tak já, takže, jo, pravím se skáče, pravím myšítkem. Myšítko, ty vole, co to je za slovo? Tady je pušku a mám jejda, tady, jo. No a zase máme počkat. Jo. Nic, no, tak teda jedeme dál, jdeme od znova. Potom kontrolní bod, co je tady jeden zase, jako v tom, jako v druhý misi. Jeden, jo, takže tam jedu. A tady jsou čtyři, tak tady, že tady bacha. Pravím. Tak, takhle. Teď jsem asi zařval trochu víc. Lahev, jeb ho. Ježiš, co dělám? Jdem skákat. Není munice. Co to bylo tu? Aj, tady kontrolní bod tady. Tak a tady. Jo, tady nás zabijou. Jste tak. Tak jedeme teda. Aspoň, že jsme se dostali k tomu. Vidíte, jak nám rychle bývá životy, jo? Protože tady jich je fakt hodně. Tady je někde lahev, co já vím. Jinak můžeme... ty vole, co to... Co to je, ty? Taky to slyšíte? To je škrejka. Cože, zase jsme mrtví? Ty vole, to je failovací pártek svině. Co můžeme dělat? Ne? Ježiš, co to je? Já se musím někam jít pro životy, ty vole. Bude to vůbec? Pokoukáte se to s failami. Po čtvrtý asi, ty vole. Co to bylo? Ježiš, jo. Co to je, mě furt tady, to musíme obejít. Aha. Mě teď furt je blbne zvuk úplně neskutečně. Tak jsme z té nejhorší části tedy venku. Já teď jenom doufám, že mi nahrává Fraps. Protože to jde nějak podezřele bez nějakých lagů. Tak. A jo, jo, myslím, že jo. Doufám, že jo, teda spíš. Nic, no, jedeme dál. Tu nejhorší část tedy máme za sebou, to už jsem říkal. Takže teď už by to neměl být zase tak velký. No, teď jsme skoro na konci, jo, takže neměl by to být žádný velký problém už teď tohle dohrát. Jsem teda rád, že jsem stihnul dvě mise, bude to určitě na dva party, protože nevím, jak ho nahrávám, jo, ale určitě to nevejde. Takže vlastně poprvé nebudu mít jedno celé nahrávání rozdělené do dvou partů. Protože většinou tyhle mise jsou akorát na 10-12 minut, jo, takže mě to vždycky vyjde tak krásně. Tady už vlastně je konec. Tady už to můžeme sfailit jenom tak, že nepřeskočíme tady tohle. Tady... Tak. Tak tedy, blížíme se ke konci, já opět děkuji za pozornost, těším se na další part, doufám, že vy se taky těšíte, lajkujte videa moje, pokud se vám líbí, nezapomeňte na odběry,
a tak dále. Konečně, labirint. Doufám, že je stopa ještě teplá. Ani za všechno zlato Mexiku bych si totiž nechtěl zopakovat tuhle jízdu. No, to já teda taky ne. Je tady pořádný ticho. Pokud ale bude po mým, brzo budou tyhle kamenné stěny odrážet zvuk mýho koltu. Takže tady nic. V další misi s názvem... Počkáme si. S názvem Labirint. Do labirintu. V dalším, tedy asi nejspíš v pátém pártě. Čus.